Jako kdyby se to točilo za menší peníze, asi OK, ale nemyslím si, že za to tu dvacku, doufám, že nás to neobtáhne moc, no. Hele, je to celkový protač teda 32 tisíc korun, jo. Tady to máte dole všechno sepsané, 32 tisíc celkově budeme protáčet a dostaneme za to free spiny za 2100 pade, což jakoby úplně není žádná hit paráda, není to ani 10% zpátky ve free spinech, protože tam je to rozdělení toho banku 250 tisíc korun. Tak jdeme na to, teda Eldorado první protoč 5 kilčo, tak jdeme začít na posledního pindoura. Tak ty tady nás to stál, ten protoč 500, nás stál 440, panenko Marie. Neuvěřitelný. Tak jdeme dál, no, další tady máme Gate of Olympus, 1000 peněz, takže 50 spinů. Ty krásko, 675 do mínusu. Máme druhou věc teda protočenou a jdeme na Respin Jokera. Takže tady nás to vyšlo přesně na 200. Ten protoč 15 stovek, no, to není zase tak hrozná, no. A jdeme na Master Jokera, tam máme protočit jenom 5 kilo, takže nám to sežralo 120 korun. A jdeme na Super Wild 27, tam máme protočit 2 litry, 320 korun, no, nám to požralo. A jdeme na Doghouse, kde máme protočit litr. Takže máme minus 609 další, no, zase minus, panebože, z litru 600. Och jo, Fire Spell, no, tak to bude řežba. To je hodnej kluk, ten Fire Spell, panenko Maria. Z 500 nám 20 korun hodil. No ty jsi velkolepý úplně automatě. Jdeme do džungle výher. GR o pičáku. To je minus 200 pade. Tak jdeme na Wild Job. Tam máme protočit 15 stovek. Tam by nám mohl padnout bonus konečně, ať si dáme nějakou typovačku. Tak zase hotovo jo. A zase minus, ty kráso. Zase pícnu normálně, kolik to je? 500. 520 korun. Ach jo, ach jo, ach jo, zase minus, greater no 500. Minus 205 tady máme z 500. Respin Joker 243, máme tam protočit 2 litry, pane bože. Takže minus 790, píšu teda k Respinovi. Ježíš, když to jsou taky takový řežby všechno. Wolf Gold a 1000 korun tam protočit, OK. Tak 248, no ale zase minus prostě. No, má minus za minusem. Minusová jízdica. Tak jdeme na 81-čkový kabaret, teda kde máme protočit 5 kilo. Minus 440, no, 60 korun jediná výhra. Tak, teďka jdeme na rybáře. Rybárčíka a tam máme protočit litr. A jdeme se podívat na první bonus dneska. Doufejme, že aspoň něco v něm. Pojď. Věcičko. To míříme asi moc vysoko. Taky se obávám, no. Ale podívej, dobrý, hele, 7 kýlek už tady máme, dobrý, aspoň něco. Aspoň něco. Umí větší bordel, no. To je všechno zasvěť. Je mi to jasný. 720 Adamik. Já jako fakt, samotný kámo, na poslední spin, kdy ti už žádný nezbývá rybář, jako by, že by ti zbýval do těch deseti. Přijde ti tam samotný rybář, kámo, tak ty akorát na nasrání, prostě proč, jako. Píšu si 200 pade. No, nic moc. Takže další bude mince štěstěny. No kámo, brácho, tak tam se to otočí, že jo, celý. 1500, jo, máme protočit, OK. Jdeme se podívat na náš dnešní druhý úlovek v našem hypermonstrózním protoči. Pojď, hodně mincí potřebujeme. Jich tam bylo velice mnoho. Ano, tady taky bylo mnoho mincí. No tak do Pikachu, a kde jsou ty mince? Och, joj. Já chtít vyhrát, jak jedno okénko jenom. O 500x. Jo. Jo, dvě okýnka, tak pojď. Aha. Hezky. Dobrý, aspoň 25x tam máme, dobrý, dobrý. 940, fajné, fajné. Pojď ještě mince. Och joj. Tak nic moc. Takže 410 korun do plusu tady. A jdeme na další, Fruit Party. Minus 251, takže půlku nám to sežralo, no. Škodíca. A jdeme
protáčet 2000 na multibricks, to má aspoň bonus. Tak 460 plus, zatím druhá gameska, co nám dneska hodila plus, no. Jdeme na pedouše za litříček, tam máme protočit. Tak třetí bonus sando dneska, na pedouškovi, pojď se nám ukázat. Natáhneme autíčko na setrvačníka a vyšleme to tam. Bojte spolinku. Aspoň co, když nic moc. Tak tohle linku. Dobrý. Dobrý, dobrý, aspoň něco, 508 jde. OK. 600. Psíka. Oj, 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 škoda. Jako tvoje numero by bylo moc, no máš pravdu, 652. Jdeme se podívat na šťastný chili heatu v pytel, jak je moc naplněný. 20 a všech nám přiskočil, no dobrý. No o 20 bohatší. A o dalších 20 bohatší, no vidíš to. A 40, 320, hezký, to je jako naplněný pítel. Ten už chvíli ho nevypráznil, no, to vypadá. Už byl hezčí. Johoj. Jak ti ty obrázkový. Tak tím jsme skončili, no. Nevadí, aspoň jeden pěkný pítel tam byl teda. A dobré, no, o něco lepší než bonusáček. 760 peněz tady máme teda. Takže zatím největší plus dnešní. A stáhlo nám to trošičku mínus jenom na 3,8. Dva plusy po sobě, hej. To teďka dostaneme úplně šílený výklep. Diamond Feather. Pěti bábu máme protočit, jdeme na to. Takže nám to sežralo 40 korun, kámo. To je dobrý. Takhle kdyby se nám to drželo, to by byla pecka, no. A jdeme na Fire Strike. Tam máme protočit litránek. 340 do plusu. Pěkný, pěkný, pěkný. Já plusítka rád. Dobrá, no, tak jsme to stáhli na 3,5 ten mínus, který jsme měli už skoro 5,5. Tak jsme to o 2 litry teďka trošku stáhli, což je fajn teda. A jdeme na Jokera 5, kde máme protočit 15 stovek. Přesně 3 stovky, že jo, nám to sežralo. Jo. Tak jako to z 15 stovek není úplně nejhorší, ale my už těch mínusů máme dneska moc. Tak, dalšího máme Phoenixe Forge, jenom 5 bábka tam, jo, ok, jak to bude rychlovka. Minus 359, jo. 520 korun nás to obsouložilo. Není žádná slavica. Jdeme pokračovat a to bude Madame Destiny. Takže jdeme na destinační Madame, kde máme protočit litr. 392 korun nám to sežralo, jo. A jdeme teda na Sweet Dream, kde máme protočit 5 kilčo. Je tady mám nejvíc. Tak se jdeme podívat na donutový bonusáček. Ty lízátka ale mohly, no. Přihod něco. Dnes to bude násobit 4 koruny. Zas tam bude krát milion, ne, když to jsou 4 koruny. Krát 45, kámo. Kdyby to byla vratka, tak to máš 45x netka. Hezký, no, 20 už je hnedka veselější. No, pojď sbírat. Pěkný, pěkný. Škoda. Mohl si pokračovat, ale 5 bábků už tady máme. Aspoň něco. No na sebe čičičiček. Oj. Sedmičky. Ty krása, škoda. Dobrý, jak tady máme 9 kýlek už.
Aspoň. Pojď ještě nějaký vin. Oj, 9x4. Ty krásy, to bude zase 4 koruny krát milion, no. Takhle, kdyby to udělal s nějakým lepším vinem. To je hnedka jinačí krát. 55, kámo. Tak to jo. A tak už tady máme skoro 70x. Nebude to aspoň úplnej bordel. Zase kráš, nebo 4 koruny sbírá to jak šášula. Teď pojď hodně násobku. No. Teď to měl být aspoň krát 55. A tak fajn, 84x tady máme. A jdeme se podívat tady na ten druhý, který nám vlítnul po pár spinek. Co to udělá teda? Já si myslím, že tady bude tak 180 korun. Budem šťastný. Ale třeba ne, viď? Už to začíná. Ale násob to. Násob to. Násob to. No, tak to asi nebude násobit tohle. A jestli tohle bude násobit, tak to bude pěkný bonus. Nebude. Klasika. Dene, díky za podporu, koukám, tady kupuješ ještě krndičový předplatný, takže díky za něj, díky za mě. Joj, ty krása, to nic nenásobí. Hezký. Krát tři máme. Čau, Godiny, ahoj, ahoj. No jasně, zase 4 koruny, viď. Grázle. Ale co bych si stěžoval, ty krásu, takový dva rychlý bonusy v protoči 5 kila. Tady to bude nejlepší plus večera. Tady na tom. 100%. Už jenom tady ten druhý bonus nám hodí, zaplatí ten protoč skoro. A znásob to, kámo, pojď. Urvi to. Čekal jsem, že nic. Ale 500, tak tady ten druhý bonus nám zaplatil. Nám zaplatil celý ten protoč, což je teda hustý. 1892 do plusu jsme tady šli, jo, tak to je řežba. A jdeme na Midasovu končetinu, kde budeme dávat 50 spinů teda. 115 korun to jde. Jdeme teda na Alchemist Gold, kde máme protočit 15 stovek. 820 korun minus, jo, z 15 stovek. Ty kráso. Jdeme na Joker's Jewels teda. 180 korun nám to sežralo. Jdeme teda na Fruits and Fire. 2000 tam protočit. Tak nás to stálo 80 korun, ale to je furt fajn. Tak a jdeme na poslední protoč a dnešní šílenou akce a to je Mustang Gold, kde máme protočit teda 1000 korun. No tak 584, jo, okej. Okay. Celkově nás ten protoč vyšel na 5010 korun.
Což jakoby jsme 5 litrů v mínusu, ale protože jsme tady 32 tisíc teďka, takže dobrý no, dobrý. Bylo tam dost mínusu, takže bohužel. Takže i po vybrání freespinu jediný 4 gamesky z 30 nám tady vlétly do plusu a udělali nám nějaký plus. Celkově nás to teda vyšlo protoč 5 000 v mínusu, freespiny nám hodili 1600 pade, takže nás to vyšlo na nějakých 3300 pade, něco takového nás to vyšlo. Takže jako, hele, podle toho začátku, jak jsme jeli, tak jsem čekal ty krásu, že nám tady nezbyde ani nic. Že tady nám zbydou maximálně ty freespiny nebo něco takového. Takže ve finále docela dobré, no. Ve finále docela dobré, no to, že jsme to všechno jeli za 20, i ty 500 protoče a všechno, tak si myslím, že je docela fajn.